Vy už asi jistě víte, kdo běžně sedává v týhle židli. Je to takovej pán. Člověk, který vydává pravidelně svůj content už po dobu několika let. A dneska tady ale nebudu sám, protože dneska jsem si přizval naprosto speciálního hosta. Můžeš přijít? Pojď sem k nám. Dámy a pánové, máme tady další Brawl Stars. Chci tam vidět 100 000 lajků do 12 minut. Počkej, jakže jsme to dělali? 115 000 lajků do 20 minut, přátelé, tohle musíte dát, pojďte, wow! Kamo, vedle Jarmilu musela klepnout Pepka, ty vole, už ji odváží rychle. Franta od vedle je taky celý hotový, teď mi klepe koštětem do stropu tady. Už jsem mu klepel ústy. Přátelé, pamatujete si vůbec tohohle člověka? Víte, kdo tady teďka vedle mě sedí? Teď byste ani nepoznali, že jsme od sebe. Kolik? 500 kilometrů reálně? No, 8 hodin vlakem. Lidi, poslouchejte, máme pro vás tady společně s Hendysem speciální nabídku. Jestli pod tímhle videem objevíme do týdne po jeho vydání 5000 lajků, tak reálně hned potom, co tam hitne tohle video těch 5000 lajků, já sedám na vlak a jedu k Hendysovi do studia, kde spolu natočíme další várku videí. Co vy na to? A já se s tě vůbec neptal, jestli můžu přijet. To nevadí. Přijedu, nastěhuju se k tobě a vyžeru ti ledničku. Placák na to. Jedny instantní nudle a dvě lazaně. A mražený pici k tomu ještě. Ty došli. Dneska jsme si pro vás připravili sérii 6 her. 3 dvouhry, nějaký duo showdowny, tak jak bylo zvykem. Potom se s Hendysem utkáme proti sebe v Best of Trojce. Takže dostanu na prdel. No to nevím, kámo, protože nevím, kdo z nás dvou teďka byl aktivnější v posledních letech, no, co si jako budem. Už mám ten titulek videa. Souboj mrtvých youtuberů. Duo showdown nám teda dneska nabízí, vidím tady zabedněný střed, takže já bych se klidně nebál tam zkusit popnout Rouzu s tím, že budu tankovat a ty si můžeš dát nějaký support za mě. Nějakýho long rangeáka nebo nějaký splash damage by si tam mohl prdnout. Dobrý, tak jsem zvědavý. Squeak a Rouza, v životě jsem neviděl víc random combo. Pojďme na to, první hra ze 3. Duo showdown. Jinak přátelé, samozřejmě můžete lajkovat. Ježiš, vyfina. Velká chyba. Krásný start tady máme. Jinak přátelé, vy co koukáte na tohle video, určitě mě i Hendysovi můžete vrátit sub, který jste před nějakým časem zrušili, protože se teďka aktivně se teďka vracíme. Ne, počkej, já jsem taky posral, Aktivně se teďka vracíme do vašich subboxů, takže bychom byli rádi, kdybyste nás tam měli vyvěšený jako na nástěnce každý den. A samozřejmě taky můžete podpořit zakoupením merče, na který máte odkaz tadyhle nahoře, anebo pod prvním odkazem v popisku. Já jsem to úplně poslal. Ty jsi mrtvý? Jo. Ty jsi přesně tohle mě zabil, kámo. Dobrý. Tak nic. Máme tady další hru, tentokrát jsme switchli, prohodili jsme si trošičku brawlery, který jsme měli, já teda hraju za Bula a Hendysák, který má Rika. Počkej, já se tady schovám s tím Bulem, já tady budu úplně neviditelný, nenápadnej. On mě fakt neviděl, počkej. To si děláš srandu, že já zhebnu hnedka. Počkej, oni tě fakt vyklepali. Wow! Ne! Tohle nikdo neviděl, co se teďka z toho... Vyloženě, to katnu, to tam vůbec nedám do toho finálního videa, že? On tady ponechal tu Lolu, je to Lola, že jo, tohle z toho. Vypadá to jako Lola, nová brawlerka, počkej. Ta už je na tobě, ta už musíš jí... Ne! Běž za ní, já pozbírám čestky. Ona má super ability, tady máš boost power cube, já taky ne. No tak, Franku. No rozmlaď ho. Počkej, já jsem utekl. Jo, její super abilitka je, že si udělá klona. A ten ale není jako Leonov klon, ale to je actually klon, který jako střílí a má životy, takže. To není moc hezký. Počkej, oni už tady jsou po mně tři, kámo. Už běžím. Kámo, já jsem to úplně pokazil tady, počkej. Dobrý, počkej, v klidu. Naprosto v klidu, jeden. Hezky! Ježiš krásný. Jdem toho Franka asi rozmlátit, ne? Jo. Počkej, pojď. Yes. A pak jde nám dozad, ale. Testu! Počkej, já ho zkusím na close. Ne, to byl debilní nápad. Jdám. Zpátky. To je Karl. Karl, ale oni jsou úplně naskinovaný všichni. Max dole. Hele, fajti, jdem nahoru, oběhneme, pojď. Horem, showdown. Okay, počkej. Ale bacha, tady dole Karl. Jo, je dobrý, on mě neví. Oni o mě reálně neví. Hezky, krásná práce! Ne! Já jsem tu, snesl jsem super abilitku, pojď, máš 10 power cubeů, toho domlátíš. Já hořím, ne! Tyvo, ale tohle bylo o dost lepší, top 2, Hendys tohle si tahal, to byla dost dobrá práce. Já si zkusím vzít Karla v tom případě. Já prostě zrcadlím to, co v tomhle game modu vidím, a ten Karl mi přišel jako docela smysluplný. Dobře, takže jdeme oba na long, to bude možná dobrý na té mapě ve výsledku. Pojďme to zkusit. Ale tamhle vpravo nahoře máš boxík. Koukám na něj, už tam frčím ve svý kárce. Nice. Bomba. Ale vidím, nazdar, čau, počkej, zkontroluji tady. Nahoru dva boxy. Ten range toho Karla je boží, počkej, zkouším střed. Byl to nejhorší nápad, jaký jsem dostal. To jsi blázen. Už se to, bacha, má boost. Krásný.
Krásný. Sorry. Bacha, parádní práce odvádí. Koukám. Bude nahoře spíš. Že jo, viď? Neexistuje. Maka. On to stihl spawnout, kámo. Tam toho Edgara zpátky. Edgar mrtvej. Dobrý. Tak ty máš 13 powercubů, kámo. Nahoře Edgar, moc v rici. Ale podpálil jsem to tam celý. Podpálil jsem to tam celý. To si děláš srandu. Vůbec. Pojď. Pryč. Hezky. Ne, já jsem zpátky. Počkej. Počkej, on je rychlejší než já, mám strašně povolej movement. Dělej. Ne. Počkej, běžím tam, jedu tam! Nazdar! Yes! Let's go! Yes, máme tam první blázne. Místo. Ty vole, tak dneska se zapisujeme do e-sportu. OK, jestli dobře počítám, tohle byly tři hry. Jsme rozehrátý. Já to tady založím. Máme tady nastavenou friendly game, nastavili jsme si tam úplně random solo showdown mapu. Ani jeden jsme nevěděli, do čeho jdeme. A koukám, že jsme si ani jeden nezměnili brawlery. My jsme si nezměnili brawlery ani jeden. Ty máš vohýnek, vole. Já jsem tady trošku voflamboval tu cestičku. No nádhera, teďka ustoupíš, to bys byl blázen, kdybys neustoupil. Dáme si povinnost změnit si brawlery po každý hře, jo? Jo, dobře. Čau. Ty vole, on se točí. Vypekl jsem tě, jak Bakugan jsem se k tebe přitočil. Byly to Bakugani, ne? To, co jsme si točili vždycky. Ne, to nebyly Bakugani, to byly ty... Ninjago, ne? Nějaký. Když pod tímhle videem bude 10 000 komentářů, tak se stane něco zázračného, a to třeba to, že se vám objevím v algoritmu. Děkuju. Beyblade, proto mi tam skákalo to Bčko z toho Bakugana. Je to ono? Je to ono? Beyblade? Ano, je to ono. Byly to Beybladey, kámo. Máme tady druhou hru. A nakonec jsme se rozhodli s Andysem, že dáme BO5, ať to máme trošičku delší a trošičku napínavější, takže máme tady druhou hru. Já mám pocit, že jsem zahlídl Bibinu, zdá se mi to? Je to možný, nevím. Je to, nepotvrdíš ani nevyvrátíš, chápu. Aj, nazdar. Já jsem myslel, že půjdeš do mýho toho, blázen! Ne, ty jsi hitnul mě, já jsem myslel, že půjdeš do mýho toho klonu, do hajzlu. Já schválně zkusím prediktnout, jakýho brawlera si dáš teďka a zkusím ti ho vykantrovat. A změníme zase mapu na nějaký random, jo? Počkej, yes. Já tady dám, tadyhle vidím, blablabla, já ani ty mapy neznám, takže třeba dáme tadyhle tuhle. No tak to nevím, jestli jsem si vzal nejvhodnějšího brawlera. Jo. Taky si nejsem moc jistý teďka výběrem. Co? Co jsi z toho vzal? Ty jsi vzal Dynamika úplně naskinovanýho brutálně. Yeah. Ježíš. No ne, to je moje bedínka tady. Já! Počkej, běžím. Dobrý, teď už nestačíš. Je to v klidu. Sakra. Nazdar, počkej. Ty už jsi zahodil super. Ani využívat. Jsem a viděl to jsem. Použil. Gadget, jo. A viděl jsem i lidi. Viděl jsem i lidi, kteří používali tady ty skoky k brutálním glitchům. Bylo to v těch reakcích, které jsem dřív točil. Pokud byste chtěli další reakci na nějaký brutální momenty v Brawl Stars, tak rozhodně dejte vědět dolů do komentářů. Andys! Ne! Já jsem věděl, že mě dostaneš! Teďka to musím otočit, protože je to 2-0, že jo? Je to 2-0 pro tebe. Ne, 2-1. Ano, máš pravdu, 2-1 to je. Tak teďka by to chtělo vzít nějakou jistotu. A tak já jdu do klasiky, je to velice predictable. A hodím zase nějakou mapičku, hodím třeba tadyhle. Počkej, za to už jsem hrál. Dal bych klidně pravidlo jako unikátní postavy, že prostě postavy, které v dnešním videu ještě nebyly, tak takovou si můžeš zvolit. Čistě, ať je to zábavně. Dáme tu největší klasiku všech klasik. Ty šel taky do klasiky, tak jsem zvědavý, jestli jsme neskončili stejně. Já jsem taky říkal, že jdu klasiku. Hele, jak jsem dopad, ty blázne. Pěkně hitlej. Jaj, ty pek to jde tady z dolů, jo? No jsem ve schíze, protože se přiznám, že nevím, co dělá můj gadget, kámo. Jo, to já taky nevím. Jo, nazdar! Nazdar! Takže jsme to ani nestihli zjistit, to jsme se porvali docela brutálně. Takže máme tady poslední, pátou rozhodující hru, je to actually 2-2, takže se teďka bude rozhodovat, kdo z nás dvou je lepším, silnějším hráčem Brawl Stars. Máš tuším nárok na odvetu, protože minule jsem tě porazil já, tuším, když jsme hráli spolu, že jo? Yes. V našich brutálních videích. Mimochodem, chtěl bych ještě zdůraznit, rozhodně sledujte naše YouTube kanály, protože se přiřítí ještě na můj kanál, tady společně s Andysem reakce na naše starý videa, protože jsme natočili naprosto
té brutality. Máme spolu Brawl Stars písničku, pokud nevíte, skvělý Brawl Stars videa, ve kterých se objevují dinosauři, Bořek Stavitel, Harry Potter. Jsou tam neuvěřitelný crossovery mezi univerzama. My jsme udělali Multiverse of Madness. Takže jen bych chtěl zdůraznit, rozhodně sledujte kanál a koukněte se, buďte ready i u Hendise, protože tam taky vyjdou nějaký společný videa. Všichni, co sledují tohle video, ví, že můj nejoblíbenější brawler je Crow, ale já se ho brát právě nechci. Protože jsem si prostě řekl, že si to udělám trošičku těžší. Hodíme tam zase nějakou mapičku třeba tady. Ty jednotlivý mapy nerozklikávám, takže předem nevím, do čeho jdu. Jsem ready a jsem zvědavý na tvoji pick, Hendisi, protože na tohle nejsem absolutně ready. Absolutně ready. Co jsi za 8-bita? No tak to ti zdrhnu. Ty jsi vzal nejpomalejšího brawlera ve hře a já jsem vzal toho nejrychlejšího. Děláš si srandu? To jsem zvědavý. Vyber si ty česky, dej mi pokoj, vyber si ty česky nad sebou, hele jo, radši. Vůbec mě tady neotravuj teďka. Já koukám, že mám 4 amobary, takže já Hendisovi nedám pokoj, jakmile si tady pozbírám všechno, co já Hendisovi nedám absolutně pokoj. A než ty si oběhneš ty svoje 3 česky nahoře, tak já jich pozbírám 10 se svojí rychlostí, vidím to tak, hele. No jakoby jo, kolik máš gamů? Já mám 4. 18 jich mám teďka. Nevěřím ti ani hovno. 25 už. Tak počkej, ale já chci další porkubiš. Tady, nazdar, tady si vezmu další 2, než ty ke mně dojdeš, ale tak... Ne. Díky za pomoc, čau, měj se! Zlé z toho. Nechci předbíjat vůbec, ale seš v pěkný nevýhodě. Jako jestli tohle no, jestli tohle půlneš, tak tě osobně přijdu okorunovat. Jako opravdu. Joj, tu redka. Co jsem to udělal? Ty máš port! A já ho vyvejstil, ale já nevím, co to dělá. Jakmile položíš turetu a budeš v úzkých na druhé straně mapy, jak se můžeš teleportovat přes celou mapu, kámo. To je hustý, actually. To je actually hodně hustý. A můj dash mi umožňuje i shield, tuším, vteřinový, takže já to dovysvím. Nazdar! Yes! Dopadlo to teda, byla to hrozně napínavý meč, přátelé, dopadlo to teda 3-2. Pro mě, Hendisi, já ti moc děkuji za to, že se zúčastnil dnešního meče a za to, že se vůbec zúčastnil dnešního videa. Takže pokud nás chcete vidět spolu u Hendise ve studiu, rozhodně nezapomeňte nastřílet lajky pod tohle video, napište nám něco pěkného do komentáře a nezapomeňte nám přihlásit odběr, případně se podívat na můj merch, který najdeš v popisku nebo nahoře na kartě, jak už bylo zmíněno. Od nás je to dneska všechno, my vám moc děkujeme za pozornost, mějte se krásně a čau. Ahoj, doma.